Už otočím, jo? Pust mi to. Tak jdem. Každý si něco Jak se to jmenuje ta písnička? Pavel, ty třeba, no taky vyhoď něco. Hrneček bude. Hej, ty jste takový kokoti. Proč? Vy jste ho zasrali. Ne, já jsem ho... Já 5 minut. Já jsem dal Já mám Peťovi. 5% baterky, pane. Já pouštím tu písničku, vole. Já jsem ho Já dal budu na Peťovi. stránkách. Ale to předtím, ty to děláš. To je normální, ho. Tak to, vole. Když získala 40%, Hoši, já nemám ale nekonečnou paměti. tak vole, máš ji tady ještě. Jo, hraje to furt dokola, jo? Oni to slyšeli, oni to slyšeli my. A vem si něco, co budeš teďka dělat. Opoudat, vole. Do ohniště, za ohniště. Tady to nejde slyšet, dej to za ohniště. Počkej, já tam chci A musíš se chovat normálně, ale. To znamená, že si musíš potřebovat to. Dělej, že něco leklíš. Počkej, to už je pozdě, ne? Počkej. Počkáme na další. Teď jsem měl, vole. Jo. Ale počkej, Co to ta udělal ti hudba to? začne hrát a my na druhou hudbu začneme tančit taky všichni. Ale však už můžeme dělat to, co děláme. Važte se, že už jdete normálně. A hodně Teďka. taky tančí. Co teď? Tak jo. Co teď? Počkáme na další a budeme muset Tak počkej. Akorát počkej, v tom střihu měl být Honza přesně na stejném místě. Honzo, tak znova. To je jedno, tak byl jsem tady. To je stihnem. To je jedno, tak počkáme na další. Já můžu čekat na další, v pohodě. Budeme dělat. Já nevím, já si musím zaposílat trošku tím. To hlavičku, protože on je celkem zničil. Tak jo. Počkej, vole, abych si ještě... Tak možná to krok ryšku, jo? To půjde. Tak co, Pavle, tak ty se vyslíkáš? Už se připravte. A to se oblíká. Kurva. Tam se ho stoupnou. Tak já si dělej, ale. Tak počkáme na další. Ještě trochu dozadu. Počkáme na další, počkáme na další. Počkej, Trochu dozadu. já jsem se tam seknul, to prdele, já kurva, to bolí. Určitě to chceš dělat? Co? Jo, kurva. On to teď Hej, postojí na stejném místě. Hej, zvedneš to. No tak. Teďka už. Připravte se, vole. Ten piču z mě šel do hlavu a ty jsi šel do zadu, vole. Protože tu zase tam mají zolepa na zemi, vole. Já jsem si zase našel. Kurva. Já udělám ještě jeden. To bylo fakt dobré. Dáme radši víc. Hej, ale... To podíváme se na to, jak to vypadá. Vole, to je píčovina.